Vážení přátelé, dobrý podvečer. Já se jmenuji Václav Nádvorník a společně s kolegou Liborem Skalou vás budeme provázet dnešním webinářem, který má téma triky a tipy pro komunikaci s rodiči v náročných situacích. Vážení přátelé, jak já, tak Libor Skala pracujeme už drahná léta na základních školách. Já jsem na pozici zástupce ředitele v základní škole Londýnská, Libor Skala řediteluje v tuto chvíli základní škole Polesná v Újezdě nad Lesy. Oba pracujeme spíš ve větších školách, ale zkušenosti máme možná i z těch menších, tudíž to, co dnes uslyšíte, bude mít dvě části. V první části se budeme bavit o takové drobounké teorii o komunikaci s rodiči, snad to bude řádově 5-7 minut. A v druhé části našeho webináře budeme nastínovat konkrétní situace, které nás potkaly a které budeme naznačovat, jak se mohly řešit, jak se neměly řešit a co nám z toho vyplynulo. Na začátek bych strašně rád, aby jsme si uvědomili, že základní motto, které existuje, prosím vás, rodič není náš nepřítel. Rodič pouze a jenom v úvozovkách ochraňuje své dítě. Jsme tady s vámi se začínajícími učiteli většinou a z toho i pohledu ten webinář bude opravdu uvědomit si, že rodič je primárně na straně dítěte a nemůžeme mu to mít za zlé. Moji rodiče taky vždycky stáli za mnou, když jsem mi udělal něco špatně. A druhá záležitost, já ten citát používám trošičku jinak, ale zde jsem ho upravil. Informovaný rodič je spokojený rodič. Jestli jednu jedinou věc rodič dítěte potřebuje a chce, je mít informace. Jestli s nima umí nebo neumí pracovat, to už je druhá záležitost. Takže v té úvodní části, v těch obecných zásadech a principech, se domluvíme o nějakých zásadách komunikace, o tom, jak o způsobech komunikace, trošičku malinko z typologie rodina rodičů a kdo mě jako začínajícímu učiteli pomůže. Tak, Libore. Tak, Václav, já děkuju za úvod, děkuju za slovo. Já vás zdravím tento podvečerní předvánoční čas a já vás tedy ve stručnosti seznámím se zásadami náročných rozhovorů s rodiči. Každý z těchto 7 bodů trošičku rozvedu, ale nebojte se, té teorie zase nebude tolik. V každém případě nikdy s rodičem, u nějž očekáváte nějaké náročné jednání, nejednejte sami. Vždy jednejte za přítomnosti nějakého zkušenějšího kolegy a i v průběhu toho jednání s tím rodičem se nebojte tomu zkušenějšímu kolegovi to slovo předat. V každém případě se na schůzku, a nejenom tedy s tím náročným rodičem, nebo respektive na schůzku, kde se dá to náročné očekávání a to náročné jednání očekávat, připravte důkladně, připravte se důkladně určitě na všechna jednání s rodiči, které vás čekají. A na takové jednání si vždycky vymezte čas. Přesně řekněte, pochopitelně nemluvte se na konkrétní termín, zajistěte si i klidné místo pro to jednání, není vhodná třeba zborovna, kde se po vyučování prochází spoustu učitelů, takže zajistěte si klidné místo, přesně stanovený čas, ideálně rodiči třeba i sdělte na začátku toho jednání, kolik času na něj máte. S rodičem nikdy nejednejte ve spěchu třeba na chodbě, když se mu nějakým způsobem podaří k vám na tu chodbu do té školy proniknout, což v současné době obzvlášť není úplně jednoduché, tak ho klidně slušně odmítněte, domluvte se s ním na nějakém termínu, ať máte i čas na tu přípravu. Důležité je určit si cíl toho jednání, to vlastně, co očekáváte od toho jednání, čeho chcete během toho jednání s rodičem dosáhnout a s čím byste byli spokojeni, kdybyste se rozloučili, a tento cíl rodiči řekněte a samozřejmě se ho zeptejte i na jeho představu. Jednejte bez emocí, nebo alespoň se teda pokoušejte jednat bez emocí a neustále se k tomu cíli vracejte. Myslete na to, že pod návalem emocí se ještě nikdy nikomu nic kloudného nepodařilo vyjednat a pochopitelně i v rámci možností se snažte tedy korigovat i emoce toho rodiče, byť samozřejmě to úplně není vždy ve vaší moci. V ideálním případě, a proto i vlastně doporučujeme, abyste na to byli dva, pokud je třeba rodič zastoupený v celém rodičovském páru, tak klidně můžete být i ve třech,
A i z toho důvodu, abyste mohli z toho jednání udělat zápis. V ideálním případě, když ten zápis potom na závěr obě dvě strany odsouhlasí. I přesto, že máte nějakou svůj samozřejmě osobnost, nějaký styl jednání, tak se vždycky držte svých zásad a zároveň také zvyklostí školy, v které působíte. Tak. A převezmu si slovo dál. Teďka to mohlo znít, jako že se vás chcem, že vás všechny chcem poučovat, jak se to má dělat, tak za to se dopředu omlouváme. Pouze jenom jako starší kolegové se snažíme říkat to, co nám se osvědčilo. To, co vidíte na pravé straně, je trojúhelní vzdělávací. Uprostřed je vzdělání toho žáka. A každé vzdělání je vždycky ze tří stran. Tři vrcholy trojúhelníku. Škola, rodič a žák. A ty šipky naznačují komunikaci. To znamená, je strašně potřeba, aby žák dobře komunikoval se školou. Když nekomunikuje žák s učitelem, s vychovatelem, s kýmkoliv ve škole, celé vzdělání jde do kytek. Když škola nebude mluvit s rodiči, také to vzdělání nebude dobře fungovat. A všichni máme zkušenost, že když žák doma nemluví se svými rodiči, tak také jeho vzdělání jde do kytek. Je třeba si teda uvědomit, že musíme budovat všechny tři komunikace mezi žákem, rodičem, školou, rodičem a školou a žákem. A my dneska budeme se bavit hodně o té komunikaci škola, rodič. Ještě bych chtěl dopředu říci, že ty náročné situace, náročné rozhovory, opravdu myslíme už hodně vyhrocené situace, kdy přiběhne rozlícený rodič, přijde ošklivý mail, najednou nám zvoní telefon, který musíme vzít. To nejsou situace, kdy přijde se rodič zeptat, v kolik se zítra jede na výlet. To samozřejmě nemusí, můžeme vyřešit na chodbě, ale opravdu tyto situace jsou náročné. No a jaké jsou způsoby té komunikace? Bylo, nebylo. V 90. letech byla krásná doba 20. století, když jediný způsob jednání se školou funkční byl osobní, maximálně přes žákovskou knížku. Bohužel do komunikace přišel e-mail a to je situace, kdy ten rodič mnohdy píše a komunikuje v určité napětí. Přesně varianta. Přijde večer domů unavený táta z práce, třeba já dneska večer přijdu domů a dozvím se, že se mé dceři ve škole mému synu stalo to a to. Tak, vypěním a první, co je, sednu k mailu a napíšu paní učitelce, jak to, že se stalo to a to. A e-mail odešel. To by se mým rodičům nikdy stát nemohlo, protože v těch 7 večer škola byla zavřená a táta by musel do té školy druhý den přijít a už by vychladnul. Proto je obrovská nevýhoda i výhoda, že tento e-mail je opravdu strašně rychlý a mnohdy od těch rodičů přicházejí maily v noci, přichází maily v nepříjemných situacích o víkendu. A klíčová, nejdůležitější věc, nemusíte na ně reagovat hned. To znamená, když vám přijde e-mail v 8 večer, tak ho ideálně ani nečtěte, počkat do druhého dne do rána. Prostě počkat si. Další způsob komunikace s rodiči, klasika, je telefonicky. Jestli je zvykem dávat telefony, máte služební, ale naučte se i telefony vypínat a prostě nemusíte tomu rodiči brát ten telefon. Není to vaše povinnost mimo pracovní dobu. Je to na základě školy. Dík distanční výuce se nám osvědčily různé vzdálené komunikace. Kdo by před 3 roky si myslel, že budeme mít takovýto webinář? Kdybychom toto chtěli uspořádat před 3 roky, tak jsme jezdili po krajských městech a povídali si a teďka najednou sedíme z celé republiky a vnímáme. A stejně jako my využíváme tyhle ty techniky pro webináře, tak je možné tyto technologie použít i pro komunikaci s rodiči. Mnohdy, když s ním budete mluvit, uvidíte ho z očí do očí, skrz kameru, máte šanci vyřešit víc, než když mu budete telefonovat nebo psát mail. No a nejhorší způsob komunikace s rodiči, který je, když rodič napíše oficiálně stížnost, v lepším případě na vedení školy, v horším případě na Českou školní inspekci. Tam už jde tlustý do tenkých a tam už si hodně musíte pomoci. Tak, Libore? Tak já děkuju. Ještě je výborná alternativa, když napíše zřizovateli, to je taky fajn. Když obejde škola a napíše starostovi, to je taky příjemné. Tak, máme určité typy rodin a tím pádem i rodičů. Vidíte, že jich tady máme 7. Nezdralý rodič, přetížený rodič, ambiciozní, perfekcionistický, to samozřejmě spolu souvisí, improvizující a liberální.
a rodič rozmazlující. Nevím, jak jsem přišel k sedmičce, když jich tam je šest. Nevadí. Matematiku neučím naštěstí. Ani nikdy nebudu. Tak, co se týká nezralého rodiče, tak to nemusí být nutně pouze a jenom rodič, který si dítě pořídil v nějakém brzkém věku. Kolikrát i rodiče, kteří si pořídí dítě později, tak můžou působit trošičku nezralé. V tom případě se nesmíte nechat odbít, stejně jako v dalších případech, a musíte být důslední, trpělivý a taky motivující. Motivovat je k tomu, aby se o to dítě zajímali. Pravděpodobně častěji se budete muset vybízet tomu, aby třeba do té školy přišli. To budete muset určitě v případě přetíženého rodiče. To je zase rodič, který vám neustále bude tvrdit, že prostě nemá čas, že nestíhá, že to určitě nebude tak náročný, že to vyřešíte po mailu nebo si zavoláte. V žádném případě se tímhletím jeho tempem vražedným nenechat strhnout a určitě se nebát rodiče oslovit, nebát se rodiče oslovovat, být zase důsledný a skutečně se je snažit za každou cenu do té školy dostat, vlastně i na základě toho, že to je jejich zákonná povinnost. Ambiciózní rodič, tak to je velice, velice častá v poslední době kategorie a taky velice, abych to řekl, svízelná, protože to je rodič, který pochopitelně si myslí, že jeho dítě je naprosto geniální a třeba kolikrát je ambiciozní i jenom tím, že si to promítá do těch svých dětí, přitom ve skutečnosti třeba ty jeho ambice úplně nezůstaly naplněny. Tak v každém případě mírnit ty rodiče, držet ty jejich ambice co možná nejvíc při zemi, byť to samozřejmě není úplně nejjednodušší. A především, a to je nejpodstatnější, být velmi obezřetný a taktní, když sdělujete tomu rodiči, že třeba ten jejich potomek v té škole nefunguje úplně tak, jak oni by si představovali. Ať už to se týká prospěchu, nebo co se týká chování. Velice podobné je to s rodičem perfekcionistickým. Ten má velice vysoké sebevědomí, tím se pochopitelně nesmíte nechat odradit nebo převálcovat, což je samozřejmě velice složité. Takže na toto jednání se opravdu velice pečlivě připravit, získat co nejvíc informací třeba od ostatních učitelů a stejně jako v ostatních případech je ideální, když si na toto jednání pozvete nějakého zkušenějšího kolegu, třeba i nějakého, kdo už s tím rodičem má nějaké předchozí zkušenosti. Zcela jiný přístup zase v případě rodiče improvizujícího a liberálního, i přestože s jeho stylem výchovy a myslím si, že obzvlášť dnes se s tím setkáváme dnes a denně v souvislosti s rouškami, s testováním a podobně, sám bych na toto téma mohl vyprávět celé hodiny. I přesto, že s ním nesouhlasíte tak úplně, tak v žádném případě to nesmíte na sobě dát najevo, nesmíte schazovat styl jeho výuky, způsob života a přesvědčovat ho o tom, že to je špatně, přesvědčovat ho o své pravdě, ale být prostě asertivní, důsledný, trvat na respektování pravidel. Podobný přístup je i v případě rodiče rozmazujícího, se kterým se taky setkáváme dnes a denně. A já teďka předám situaci Václavovi a dostaneme se k té praktičtější části dnešního webináře. Tady doteď jsme říkali, co byste měli dělat, neměli dělat a mohli dělat, ale klíčová otázka je, kdo mi pomůže. Jediný, vždycky si pomůžu sám. První člověk, na koho se každý obrátí na pomoc, je sám na sebe. To je zkušenost všech. Druhý, pak máme, ale na té škole nejsme sami. Je běžnou praxí a doufám, že to bude čím dál tím běžnější a už to bude možná někdy povinné, že by každý začínající učitel měl mít k sobě svého uvádějícího kolegu. Neboli člověka, který mu může pomoct jako první. Určitě máte vedení školy, kterému se nebojte říct o pomoc. A když nechcete jít rovnou na vedení, tak existují výchovní poradce, výchovní poradcové. Je to člověk, který má na starosti výchovné problémy, určitě pomůže. Šťastnější školy mají i školního psychologa. Kdyby to měli všechny, bylo by to úžasné, ale realita to není. A občas bývají situace, kdy nechci ten svůj problém, to, co řeším, ventilovat na půdě školy, tak vaši bývalí spolužáci, lidé, kteří zažívají úplně to samé, co vy, jít s kamarády ze vejšky na pivo a popovídat si o tom, co jsem trápil, jediné v tom případě, prosím, nejmenujte. Vždycky, když si povídáte se spolužáky, s bývalými učiteli na vysoké škole a tak dále, nikdy nejmenujte konkrétní jména, říkejte, jeden můj žák, já s oblibou, má oblíbená žákyně se jmenuje Pepička Vopršálková. Tu mám velmi rád a ta se mnou prožila už mnoho let. A poslední místo, kde se dá pomáhat, a nepodceňujme to, jsou
komunitní sdílení, sociální sítě a já jsem i velký příznivec facebookových skupin. Když je cíleně zaměřená facebooková skupina, tak se tam dokáží získat velmi dobré rady a porady, jenom musíte volit, která skupina to je. Akorát si dejte velký pozor, co napíšete na Facebooku, bejdou zavřené skupiny, je jako kdybyste to napsali do novin a všichni by se to můžou dozvědět. Takže tam opravdu býti absolutně anonymní. Takže tohle je varianta, kdo mi může pomoct, vlastně na to nejste sami. Máte hodně možností. Tak, z 5 minut bylo 15, ale přesto to zvládneme. A nyní jdeme do několika situací, které nás opravdu už potkaly, nebo mohou potkat. Ta situace vždycky navodíme popisem, řekneme, jakým stylem jsme ji kdysi řešili nebo mohli řešit a zkusíme si pak shrnout klíčové body této konkrétní situace. Tak, a já se dostávám do první z nich. Představte si klasickou záležitost. Opravíte písemku, napíšete do bakalářů a dáte tam za 4. Co uvidí ta večer táta nebo máma, pípne mu bakalářích, Pepička dostala 4 z písemky, Pepička vůbec netuší, proč ji dostala a rodič, která se sebere a přiběhne do školy a přijde osobně za vámi, že chce vysvětlit, proč jste z téhle písemky dal její Pepičce za 4, když si myslí, že by to mohlo být za 2, protože se doma celou dobu učila. Tak, Libore, jak na takovouhle situaci? Tak tohle je opravdu klasická situace, se kterou jsem se já osobně setkal mnohokrát, určitě už i vy, byť jste třeba ve školství poměrně krátce. Pokud se vám nepodaří situaci odložit na později a důkladně se na ní připravit, což je samozřejmě ideální, tak i v tomhle případě neřešit celou tuhletu kauzu na chodbě. Takže zase samozřejmě nejlépe si nebo vzít toho rodiče do kabinetu a pokud je to jenom trochu možné, tak i toho žáka. Protože žák by měl být právě ten, kdo bude přímo na té písemné práci, na tom testu, ukazovat tomu rodiči, proč odpověděl právě takhle, proč udělal tu chybu, případně třeba i dát dohromady nějaké řešení, aby to příště dopadlo lépe, jak třeba v té záležitosti může pomoct ten rodič a především, co pro to, aby ta známka příště byla lepší, může udělat ten žák. Důležité je samozřejmě k této debatě s rodičem a s žákem mít pochopitelně i tu písemku, zdůraznit, pokud je to tady samozřejmě pravda, že žáci o tom testu věděli, že měli dostatek času na přípravu, případně i nějakým způsobem nastínit třeba, jak vypadal průběh toho zadávání té písemné práce, případně samotná příprava na ten test. A pokud to samozřejmě ale není v rozporu řekněme, s tou kulturou a s těmi zvyklostmi té školy, tak v budoucnu, nebo slíbit, že v budoucnu třeba si bude moc žák tu písemku třeba vyfotit do mobilu nebo mu ji dáte domů okopírovanou. Určitě nedávejte přímo ty testy, ale myslím si, že je už dneska celkem standard, když rodič se může přímo na tu písemku podívat a ne, že se pouze dozví tu výslednou známku. Samozřejmě je to i přínosné z toho důvodu, že pak může se efektivněji připravovat s tím svým dítětem na ty další testy. Ale zdůrazňuji pouze za předpokladu, že to je v té škole zvykem, protože pořád jsou ještě školy, kdy mají třeba učitele přímo zakázáno těm žákům ty testy si třeba vyfotit do mobilu anebo okopírované dát domů. Ale samozřejmě originál z ruky nedávejte, ten si vždycky nechte u sebe. Já bych na to navázal, já jsem šťastný, že u nás to na škole funguje jinak a já nejenom u mě je pravidlo, že dítě si může písemku kdykoliv vyfotit, protože samotná známka je absolutně k ničemu. Klíčové pro to děcko je vědět, kde a proč udělalo chybu. A v okamžiku, kdy ten rodič tu písemku vidí i doma, můžem ušetřit se téhle debaty, protože v některých případech sám uzná, že to tak bylo. Když vezmeme ty určité body z této situace, které by byly důležité, to platí obecně pro jakékoliv hodnocení. Je třeba mít vždycky podklady. Neboli velmi těžko se obhajuje známka, když není exaktně řečeno, proč jste tak a tak hodnotil. Druhá věc, to, co říká Libor, nechte vysvětlovat toho žáka.
Ideální hovoří žák. Hele, tak, tohle téma, kdy, pamatuješ si, když jsme ho probírali, nepamatuješ, nevadí, otevři sešit. Tady to v sešitě máš. Prostě zkusit, aby ten žák ukázal sám, že danou věc jste procvičovali, že ví, kde to bylo. No, a rozhodně, prosím vás, se nebojte přiznat svoji chybu, když nastane. Není žádná ostuda, když učitel změní hodnocení. Není žádná ostuda, když řekne učitel, ano, tady jsem se spletl, vidím vysvětleno, místo za 4 to má být za 3 minus. Tudíž opravdu podklady, hovořit žák v klidu a nebát se přiznat svoji chybu. Nebo ne, druhá situace. To určitě s tím souhlasím, no, nebát se přiznat svoji chybu. To jako si myslím, že celkem i v očích těch rodičů a i toho žáka stoupnete. Klasická záležitost. Dnes a denně se s ní setkáváme, obávám se, že ještě nějaký čas budeme. Rodič se dožaduje distanční výuky i přesto, že v karanténě je pouze jenom jedno dítě ze třídy, pravděpodobně tedy jeho dítě. Přišel vám e-mail, pane učiteli, můj syn je v izolaci s covidem, tady je karanténa covid. Jsou dva různé pojmy, ale to je ta samá situace. Můj syn je v izolaci s covidem, proč nechcete streamovat výuku a učit distančně? Když je v karanténě, případně v izolaci, to už je jedno, pouze a jenom jedno dítě. Tak Václave, povídej. Tak, úplně první záležitost je, že podle zákona musí škola zavést distanční výuku v okamžiku, kdy víc jak polovina třídy je z důvodu karantény nebo nařízené izolace doma. To je naše povinnost. Za to odpovídá ředitel školy a vy jako učitelé s tím moc neuděláte. Jenom to musíte v úvozovkách oddřít a odučit. Ale rodiče, tím, že byla distanční výuka, tak si zvykli, že ten učitel s těma dětskama je na mítu, že dává do classroomu úkoly, opravuje, reaguje. A úplně nejtěžší situace je ta, když pošlete třídu do karantény a z té karantény se vrátí po 7 dnech většina a 2-3 děti, které ten covid prodělávají, zůstávají doma. První věta, co v tom mailu je, pane učiteli, to už nebudou mýty. Takže co s tím? První záležitost. Prosím vás, na e-mail se nikdy takovéhohle typu neodpovídá hned. U nás na škole máme pravidlo 24 pracovních hodin. Když přijde jakýkoliv e-mail, musí učitel odpovědět do 24 hodin. Reagovat. Ano, díky za podnět. Přijde mi v pátek večer, odpovím v pondělí večer. Přijde v úterý, můžu odpovědět celou středu. Takže máte čas si to rozmyslet. Když si jako začínající učitel nejste jistí, jděte za uvádějícím, poradte se s vedením, jak na tohle reagovat. Třetí, prosím vás, musíme si uvědomit, že nesmíme kazit normy ve škole. Není nic horšího, než když učitel bez domluvy s ostatními začne teda streamovat celou svoji výuku pro 3 děti, co má doma. A ty rodiče mají druhého sourozence a už začnou útočit. Ale nádvorník to streamuje a paní učitelka, pan učitel Vopršálek ne. Jak to, že pane učiteli Vopršálku to nestreamujete, když to jiný dělá? Takže tohle opravdu se snažte vždycky, aby bylo v souladu s tím, co ve škole se tvoří. Třetí záležitost, další bod, co je zajímavé, je zkusit nabídnout rozumnou pomoc, která existuje. Nabídněte, že ano, že víte, že to dítě je nemocné, ale že má šanci se okopírovat sešity od spolužáka, že to rádi zprostředkujete. A nabídněte po návratu, že bude možná konzultace. Jestliže dáváte dětskám pracovní listy, tak není problém ty pracovní listy dneska umísťovat na týmy, na classroom a zkusit říct, ano, já vám sice nedám plnohodnotnou distanční výuku, ale tyhle pracovní listy jsme dělali, tady je zdroj. No a třeba ukázat i nějakou dobrou vůli ve stylu, tak dobře, je to hlavní předmět, což třeba my teďka děláme u deváťáků, když je třeba 5 deváťáků doma, tak jsme se domluvili, že hodinu češtiny a hodinu matiky navíc v tom týdnu budeme streamovat, aby jsme udrželi při životě. Ale máme to prostě vykomunikovaný, ukázat lehonce dobrou vůli, ale základní princip je opravdu odkázat rodiče, že nárok na to není, ale přesto se my o to zkoušíme snažit. Libore, doplnění? Já si myslím, že si to řekl všechno, co se týká těch klíčových bodů, tak určitě
se opřete o tu konzultaci s tím vedením a především o to mimořádné opatření ministerstva školství, kdy opravdu škola má povinnost zajistit tu distanční výuku, když je minimálně polovina třídy v karanténě nebo v izolaci, prostě nechodí do školy. A distanční výuka nerovná se online vyučování. Distanční výuka je třeba i jenom zadávání úkolů, je to prostě na technických možnostech školy. Určitě neslibujte nic, co nemáte ověřené, jestli poskytují ostatní učitelé. Vždycky musíte být kolegiální a musíte být vlastně v souladu s tím, co se děje u těch ostatních učitelů ve zbytku školy. Přesně jak řekl Vašek, není úplně fér, když vy teda se rozhodnete, že budete pro těch pár dětí, co jsou doma, vysílat online, když to ostatní nedělají. Takže se vždycky držte toho, prostě co je standardem teda ve vaší škole. Nejedná se o nárokovou situaci, to je přesně, co tady zaznělo, opravdu ta polovina té třídy. Nicméně musíte ukázat rodiči, že stejně jako jemu, tak i vám jde teda o to nejlepší, o ten prospěch toho dítěte. Takže stejně jako řekl Václav, když se prostě ta škola domluví, když se domluví ty učitelé a budou třeba ty hlavní předměty čeština, matematika, angličtina vysílat i přesto, že těch dětí je doma třeba třetina, tak samozřejmě proč ne, ale vždycky musíte nebo nesmíte zapomenout, abyste byli v souladu s těmi ostatními učiteli. Tak. Další. Krásný obrázky musím, vždycky, už jsem je viděl několikrát, ale vždycky prostě srdce zaplesá, to je strašně hezký. Takže rodič nechce, aby dítě nosilo roušku, no, tak to je zase další klasická situace. Mám teda... Jo, to zadání v tuhle chvíli, někomu to vazbí, existuje, že zase na chodbě, úplná normální situace, na chodbě vás zastaví rozlícený rodič dítěte z vaší třídy. Jak to, že jste jeho Mařenku, jeho Františka, dovolil si napomenout, aby nosil roušku, protože má ústavní právo na nenošení roušky, protože to ohrožuje jeho zdraví a vy nemáte právo na vůbec nic. Tudíž takovýto, jak reagovat na takovéhoto rodiče na takovouto situaci, která vás potká? Tak já myslím, že tady to je úplně jednoduchý. Já bych se tady okamžitě obrátil na vedení školy, protože mě jako řediteli každou chvilku přijde do e-mailu zpráva z ministerstva, kde je přímo text, co rodiči odpovědět, co rodiči napsat, co rodiči říct. Samozřejmě, že právo na vzdělávání a tak dále, že se v tom špatně mluví, že se v tom špatně dýcháte, jasný. Ale tyhle ty mimořádné opatření, ty prostě mají momentálně tu váhu vyšší. A my prostě opravdu pouze a jenom musíme jakoby dodržovat ty pravidla nejenom školy, ale i ty pravidla, které vycházejí z těch mimořádných opatření, které jsou zavedeny nejenom ve škole, ale všude jinde. Takže my je opravdu nevymýšlíme, my pouze a jenom dohlížíme na to, aby se ta pravidla dodržovala. V každém případě určitě je vhodné odhadnout situaci, jestli vůbec má smysl s tím rodičem diskutovat, jestli má cenu sdělovat své argumenty, své názory, anebo jestli ho prostě rovnou neodkázat na to vedení školy, jestli vůbec má smysl se s ním na toto téma bavit. A stejně jako v předchozích případech, neřešit na chodbě. Samozřejmě, když vám to napíše mailem, tak je to úplně ideální, protože máte čas se na to připravit. Když na vás zaútočí v té škole a vy se třeba úplně v tu chvíli necítíte na to, tak jako není na tom nic špatného, když se vymluvíte, že byste se mu strašně rádi věnovali, že zrovna musíte učit nebo suplovat a zase ho odkázat třeba na ten e-mail a pak to s ním vyřešit po tom e-mailu, případně s ním domluvit třeba termín osobní schůzky. Ale pokud se to týká přímo tohohle problému, tak jednoznačně za přítomnosti vedení školy a pochopitelně vedení školy předat maximum informací k této kauze, aby se i to vedení školy na to mohlo připravit. Protože tohle je opravdu jako téma poměrně citlivé a v podstatě to též by se dalo říct a diskutovat na téma testování žáků. Tam je klíčové, prosím vás, je není možné přesvědčit každého. Prostě v téhle situaci máme hromada z nás
soukromý názor. Já bych strašně nerad, aby se na naše diskuze někdy vrtla v tuto chvíli, jestli roušky ano, ne, jestli je to zákonné, nezákonné. My máme situaci, která nastala a reprodukujeme situaci ve škole, která nařízení dodržuje. Opravdu nemůžeme přesvědčit každého. Druhá věc, jednoznačná reakce. Mně to neříkejte, já jsem jenom učitel, já učím vaše dítě, to je moje práce, obraťte se na vedení školy, to je odpovědné zařízení školy, já jako učitel ne. Já konám jenom to, co mám od ředitele nařízeno, neboli upozorňuji vaše dítě, že porušuje pravidla. A snažit se v této situaci, v téhle asi nejvíc, neřešit vlastní názor. Je to strašně těžké, když budu obrovský zastánce všech roušek a kdo nemá respirátor FFP8, tak zabijí mé děti. Stejně jako když budu odpírač, který bude říkat, že to nemá žádný smysl. Jsem ve škole, jsem zaměstnanec, mám řešit nějakou kulturu a měl bych být prostě v tuhle chvíli hodně neutrální. To jsou opravdu asi tak ty nejklíčovější body. Nenechte se tím rozladit, je to věc, kterou neovlivníte, přehrajte ji na nikoho jiného. Abych se ještě přece jenom té trojce vrátil, jo. Tady je fakt strašně důležitý, jestli to tam můžeš dát, děkuju, neřešit ten vlastní názor. Já mám taky strašně jako, nebo strašnou chuť občas říct, víte, já si taky myslím, že to je úplná blbost, aby ty děti ty roušky nosily, ale prostě my to musíme, jo. Tak tohle asi není úplně ideální. Jo, opravdu si tu první část toho výroku si jako odpustit a prostě jenom říct jako, jsou to prostě nařízení, musíme to dodržovat, nedá se s tím nic dělat. Tak. Co se týká čtvrté situace, tak moje Maruška dostala poznámku za facku Františkovi, ale on si začal. No, to je klasická situace, rozlícený rodič se domáhá zrušení poznámky, případně třeba i nějakého vyššího kázeňského opatření. A myslím, že s tím se taky setkáváme dnes a není covid, nekovid. Vašku, povědej, jak byste řešil. Tohle je zase typická, jenom všimněte si, že Maruška dala facku Františkovi. Většinou ty kluci jsou ty zlobiví a holky hodné, tak jsme to tady zkusili otočit. A první záležitost, která je, musíme se snažit si uvědomit, jaký je význam poznámky. Vůbec, jaký je význam poznámky, důtky a těch kázeňských opatření. Na rovinu je to jenom a jenom informace rodiči, že se něco děje. To znamená, když za poznámku facka rodič si s tím neudělá doma nic, tak jako škola nemáme žádnou šanci. Ale pak je to ještě druhý obraz, druhá situace, pro koho je to důležité, a to pro okolí toho žáka. Samotná poznámka nemusí trestat nebo upozorňovat jenom tu Marušku, ale i ostatní, že škola to takhle řeší a ty si představují, co by se stalo, kdyby takovou poznámku oni přinesli domů. A trošičku se stáhnou. Druhá věc, co se musí s rodiči řešit, prosím, je vždycky řešíte jeho dítě. Nesnažte se dostat do situace a ty ostatní taky. To je jeden z nejhorších argumentů. No, ale on mi také. Ne, je mi líto, já nebudu řešit, co ostatní, já budu řešit, jak vaše Maruška to jednala. Vysvětlíme si, že násilí je nemožné v každém případě, že tímhle způsobem se nesmí řešit žádný konflikty. Klíčové je, prosím, nikdy nezačínat, kdo si začal. Co bylo dřív, slepice nebo vejce. Dostanete se mnohdy k tomuhle třeba v 9. třídě i na to, že si v první třídě jeden druhému vylil vodovky a od tého okamžiku to začalo. Takže nesnažte se chodit do minulosti, hledejte budoucnost. Rozhodně z takovéhle kauzy nezačínat vyšetřování, volání svědků a pozveme si dalších 5 dětí ze třídy, aby říkalo, co se dělo, jestli to byla facka nebo pohlavek. Nesnažte se do toho, opravdu popisujte situaci a stavejte na nesprávnosti použití násilí. No a zkuste společně s tím rodičem začít přemýšlet, jak by Maruška mohla to vyřešit bez té facky. Jestli tato situace se nemohla vyřešit jinak. A najednou zjistíte a ten rodiče třeba přesvědčíte, že to i jinak jde. No a samozřejmě před takovýmto jednáním, když je to něco závažnějšího, ve škole existují výchovní poradcové. Dobré? To vlastně přehrání na ty výchovní poradce, tak to bych jako určitě zdůraznil. No. To si myslím, že je určitě ten nejklíčovější bod, protože přesně má na to v úvazku hodiny, respektive má
o určitý počet hodin ten úvazek snížený, že o tolik hodin on míň učí. Takže jednoznačně nemusíte to třeba, když si to chcete zkusit, tu kauzu proč ne, ale určitě se s tím výchovným poradcem poradit. Nemusíte nutně vyloženě jako jenom to na něj přehrát, ale určitě to s ním konzultovat. Vyjádřit účast jednoznačně, chápu, že vás to rozlobilo, pojďme hledat řešení. Tahle ta věta většinou toho rodiče nějakým způsobem jakoby uklidní, odzbrojí. Ale na co si určitě dejte pozor, a to je chyba, třeba konkrétně teď jsem si uvědomil, že jsem vlastně tohle, to jsme řešili u nás na škole taky poměrně nedávno, že rodič, žák, respektive jeho syn a učitel, a k tomu jednání ten učitel vlastně přizval i toho druhého žáka. Takže tam byl rodič se svým dítětem, ten učitel a ten druhý žák, který tam v tu chvíli toho rodiče neměl. Jo? Takže to je prostě jako opravdu jako velký problém. Takže jednoznačně ty účastníky nekonfrontovat mezi sebou a rozhodně ne teda už za přítomnosti jednoho rodiče. To si myslím, že to je opravdu jako strašně, strašně velká chyba. Tak, podíváme se teda na tu situaci pátou, Vašku. Tak pátá situace, prosím vás, je situace, která začínajícího učitele může potkat snad hrozně velmi často. Představte si, máte třídní schůzku, nějakou druhou třídní schůzku s vaší novou třídou a zvedne se zástupce rodičů a začne vám vysvětlovat, co bylo za minulé paní učitelky, pana učitele lepší a dneska to není. Že paní učitelce se ty děti mohly přece na první stupni tykat a proč vám teďka tykat nemůžou, že s nimi jezdila o víkendu na výlety, posílala pravidelný e-maily s tím, co se ve škole učilo a začnou vám ty rodiče vysvětlovat, jak to ten učitel před vámi dělal skvěle a jak to vy vlastně děláte úplně špatně. Tož, a opravdu uvědomíme si, že proti nám stojí třída, třídní schůzka, ne, vy to nečekáte, zvednou se a začne se tohle tam řešit. Jak na to, Libore? Tak, jak na to? Teď mě vlastně napadlo, že když vy přebíráte třídu po někom, tak vlastně i před těma třídníma schůzkama by bylo hodně užitečný, kdyby ta bývalá třídní, třeba když jste třídní v šestce a předtím měli 5 let jednu paní učitelku na prvním stupni, tak tomuhle se dá vlastně i předejít. Pojďme se i podívat vlastně na tu prevenci tím, že si s tou bývalou paní učitelkou vlastně o té třídě důkladně pohovoříte a budete se snažit od ní získat co nejvíc informací. Nicméně, když už se do té situace dostanete, tak určitě snažit se zase to řešení nějakým způsobem odložit. Ideálně, když pochopitelně na něco jakoby odpovíte během těch třídních schůzek, ale to nejpodstatnější, pojďme se třeba sejít za týden nebo třeba pozítří na online schůzce, aby jsme nějakým způsobem to ještě projednali. Snažit se rozdělit si tu kauzu na to, co se dá vyřešit hned během té třídní schůzky a co naopak vyžaduje nějakou delší přípravu. Co se týká toho rychlého okamžitého řešení na té třídní schůzce, tak v první řadě, co opravdu nesmíte za žádných okolností a nejenom v této situaci, ale vůbec nikdy ve škole při své praxi, nepomlouvat tu paní učitelku. Jo, to za žádných okolností nějakým způsobem nehodnotit tu její práci, nepomlouvat jí, mluvit pokud možno neutrálně. A taky i během těch třídních schůzek třeba nějakým způsobem najít i jednu věc, ve kterým okamžitě třeba během těch třídních schůzek vyjdete vstříc. Co se týká toho důkladnějšího řešení, tak pokusit se to teda odložit na jindy. Ne samozřejmě obzvlášť v téhle době zvát ty rodiče třeba za 4 dny znova, ale svolat nějakou tu online schůzku, kde se k tomu vrátíte a na to už se důkladně připravit. A zase člověk, který vám s tou přípravou pomůže nejvíc, tak je samozřejmě ta bývalá paní učitelka, kterou ty děti třeba měly na tom prvním stupni. Protože když máme ty opravdu první záležitost je všechny ty stížnosti si rozdělit do toho, co můžu zvládnout, reagovat hned na té třídní schůzce a co chce díl. A klidně to i říci, že teď dobrý, řekli jste mi mnoho témat, teďka máme čas se během 10 minut věnovat tomuhle jednomu jedinému. Opravdu, buďme féroví, ono se totiž mnohdy říká na vysoké škole, že na střední škole, tak vy učitel nastoupí do praxe a staří kolegové říkají, ten učitel se na té vysoké nic nenaučil. Na vysoké vám říkali, že jste se nic nenaučili na střední škole. Nejčastější věta prváku na střední škole, tohle jste se měli naučit na základce.
Učitel v šesté třídě řekne, ale to máte umět z prvního stupně. Učitel v první třídě řekne, to jste se měli naučit mateřince. Učitelka v mateřské školce u tříletáků řekne, to mají umět z rodiny. Takhle, když jdeme zpátky, tak přemýšlejme, kde je ten počátek a kdo za to ve skutečnosti může. Tudíž nepomlouvejme předchůdce, snažme se ho neřešit a dívat se do budoucna. Dále tady je důležitý bod, prosím vás, nechoďte přes své svědomí. Máte vlastní cestu, vy jste profíci, vy jste učitelé, nedělejte něco, co by bylo opravdu za hranou toho, co chcete dělat a jste schopni dělat. Vy, kdybyste slíbili, že budete každý den telefonovat každému rodiči s tím, co jeho Pepíček ve škole dělal, tak to nemáme šanci zvládnout. A zpětně ohraničme si čas na aktuální jednání. To jsou takové ty klíčové body této nepříjemné situace. No a čeká nás poslední argument, který je nejtěžší. Tak. Takzvaný argumentační faul. Situace neřešitelná. Když vám řekne rodič, vy tomu nerozumíte, až vychováte vlastní dítě, tak mi můžete něco radit. Tak, já jsem se s tím teda nikdy ještě nesetkal. Co ty, Václave? Já jsem se s tím setkal, mě je teďka nějakých 46, setkal jsem se s tím, když jsem v těch 23, 24 začal učit a setkal jsem se s tím mnohdy od maminek. Protože ty mi začaly vysvětlovat, že vůbec nemůžu rozumět výchově dětí, že nemám vlastní. A najednou prostě přišli s tím, že to přece je normální, že děti kouří. Nebo mě jeden rodič chtěl vysvětlovat, že je úplně normální, že jeho dítě hulí trávu na střední škole a tak dále. To znamená, to jsou si a řekli, no až budete mít vlastní děti, tak to poznáte. Oni to řeknou jenom takhle mezi řečí. Základ je, prosím vás, na tohle nereagujte. To je absolutně podpásový argument, nemůžete na to reagovat a nemáte jak. Můžete maximálně říct, to ale, omlouváme se, ale to není fér. Tohle od vás není fér. Ano, nemám své dítě, ale mám vystudovanou pedagogiku a psychologii a já rozumím tomu, jak se má učit. Vy rozumíte samozřejmě tomu, jak se vychováte své dítě a rozumíte vlastní práci. Odlišme prosím tuhle věc práci a práci. No a mám tady šílenou poznámku. Za 15 let se vám bude na takovéto věci řešit lépe, protože na hromadě setkání s rodiči můžete říkat, ale já vím, že to máte těžké. Já mám doma stejně staré dítě jako vy, já to také zažívám. A to pak používáte tuhle podpásovku obráceně, že to rodiče takovýmto argumentem uklidňujete. Nejhorší kombinace je, když je ten rodič taky učitel. Ano. To bych nepřál nikomu. To je pravda, to je strašně těžko, prosím vás, se pak hrajete v roli. A ještě může být hodně těžká situace, a na to obecně dejte pozor, když toho rodiče znáte, je to váš známý, který vám odmala tyká a vy učíte jeho děti. Mnohdy to bývá problém menších měst, že se ty lidi znají mnohem víc. V Praze se to tak často nestane. A to jsou prostě situace, kdy se musíme snažit a toho rodiče vracet zpátky. Teďka jsem učitel a teď se nejednám jako rodič. Tak, vážení přátelé, my jsme prošli těmito situacemi a teď bych navrhl, že bychom se koukli do chatu. Já jsem se koukal, Václave, asi to děláme dobře, protože chtějí záznam. Záznam. No. Ale pojďte se ptát na... Už tady máme dva dotazy, já jsem to procházel. Aha. Ze školy nemáme služební telefon. Vyřizovat pracovní záležitosti ze svého osobního telefonu se mi zdá nevhodné. Jaký je váš názor? Mě určitě taky. Jo, určitě bych nedával rodičům číslo na sebe. Tak. Protože za prvý zase vy budete ty hvězdy a kolegové, kteří to číslo nedávají, tak budou ty špatný, není to kolegiální a hlavně opravdu to nedělejte, protože některý rodiče fakt nejsou soudní a jsou vám schopní volat a psát 10 večer, což určitě máte v plánu jiný věci. Co na to, Václave, říkáš na tohle? Tak, v tuhle chvíli se absolutně neshodneme. U nás na škole to dlouhodobě vzniklo, že učitelé dávají svým třídám telefon. Učitelům jsme jako vedení školy nabídli, že jim pořídíme služební SIM karty. Dostali nabídku z 60 pedagogů, o to projevili zájem 2. To je zajímavý.
A s tím my rodiče vychováváme v používání mobilu. Já jsem měl jednu maminku, která mi napsala v 11 v noci SMS-ku, moje dcera Pepička zítra nepřijde do školy, jde k zubaři. A napsala mi to v 11. Zbudila mě, moje novorozeně, zbudila mi manželku, zbudila mě. A já jsem neudělal nic jiného, než druhý den jsem nepřišel do práce v 6, jak chodím pravidelně, ale v 5:30. Zvednul jsem telefon služební a zavolal jsem té mamince, že jsem nyní v práci a že do třídní knihy zapisuji, že její dcera Pepička nepřijde dnes do školy, že jde k zubaři. A tuhle příhodu dávám na vědomí všem a vždycky učíme rodiče a prosíme je. To je naše soukromí. Ten telefon, já vám dám svůj telefon jako výraz svého soukromí, je to opravdu moje. A prosím vás, nezneužijte ho. Za těch 22 let, co učil, 25, se mě tohle jedno zneužití. A po druhý, prosím vás, můj telefon byl napsaný ze spoda Palandy v jedné ubytovně v Českosaském Švýcarsku. A občas se mi stalo, že mě někdo telefonoval v noci a já jsem na to byl velmi asertivní a stalo se mi to asi 5krát, už vyměnili ty prkna. Takže závěr telefonu, není to vaše povinnost, nikdo vás do toho nemůže nutit a hodně dbejte na to, jak si to vykomunikujete ve škole. A to je přesně ten okamžik, kdy je problém, když to škola nemá jednotné. Protože proč můžeme mít telefon na jednoho člověka a na druhého ne? Jestli to tak máte, zkuste apelovat časem na školu o pořízení druhé simky. Dneska mobily kromě iPhoneu mají všichni dvě simky k dispozici, takže mít pracovní a soukromou simku není problém a školu to nestojí žádný majlan. To na to peníze určitě má. Tak. Tak příhoda s prknem je prostě výborná, musím říct. Tak, nedávat z ruky písemku. Myslíte nějakou velkou, důležitou nebo i krátké desetiminutovky? Já bych teda nedával ani ty desetiminutovky. Záleží na tom, jak s písemkama dál chcete pracovat. Škola určitě by měla mít zásadní podklady pro hodnocení, pro případ odvolání se proti známce. Protože rodič se může odvolat proti známce na vysvědčení do 3 dnů a tak dále. A škola by na to měla být podklady a vy byste měli doložit. Proto já osobně doporučuji, když to máte odlišený, malý písemčičky, velký písemčičky, tak ty malý pište třeba do sešitu, nebo je pište na papír a klidně je posílejte. Protože stejně třeba zkoušení taky nemáte záznam, audio záznam. Takže o malých pracech je to na vás, ty velké bych nedával z ruky. Já třeba nedávám z ruky žádné, protože děti u nás mají portfolia. A všechny písemky si zakládáme i do portfolia a já z nich pak píšu slovní hodnocení. Ale všichni děti u mě ví, že si vždycky mohou tu písemku vyfotit mobilem. Mobil má dneska na druhém stupni každý v ruce. Cvak a má hotovo. Ale hlavně o tom informuji rodiče na třídní zkoušce a říkám, rodiče, milí rodiče, vaše děti si můžou ofotit vždycky jakoukoliv písemku. V nejhorším druhý den až poté, co jí napíše zbytek třídy. Takže a v tu chvíli, když přijde rodič, že neviděl tu písemku, ale váš syn si ji mohl ofotit. A když náhodou nemáte mobil, ať přijde za mnou, já mu teda pomohu. Jo, takže v dnešní době, v době chytrých telefonů, bych nedával, ale nechával ty děti fotit. Určitě. Na závěr máme fakt zajímavý dotaz. Dokonce ještě jeden tam přibyl. Úžasný, tak, já přečtu. Dobrý den, jak se díváte na situaci, kdy na třídní schůzce se někteří z rodičů, bohužel třeba i některý z nich sám učí, začnou během schůzek dožadovat třídního učitele, aby do třídy na schůzku za nimi přišel učitel daného předmětu a vysvětlil některé nejasnosti, informace, které mají od svých dětí. Není čas na přípravu a třídní učitel bohužel vyhoví a najednou jste v situaci, kdy stojíte před několika rodiči a máte jim vysvětlovat nejasnosti. No já bych je asi slušně poprosil, jestli by mi to mohli napsat do e-mailu, že momentálně nemám čas se jim věnovat, no. Tady to je, ale vidím spíš z jiného polu, co se mohlo panu kolegovi stát, že na škole je to varianta, tady je, jsou třídní zkoušky a ostatní učitelé musíte být připraveni a v zástupu, kdyby vás někdo chtěl. Já bych to takhle u nás na škole nikdy nedělal. My máme vždycky nastaveno, kdo se třídní zkoušek účastní, neboli máme jasně řečeno, že úvodní třídní zkoušek se účastní noví učitelé. A pak máme konzultační třídní zkoušky, kde prostě se ke mně napíše na konzultaci, kdo chce a já se bavím konkrétní věci. To znamená, jak tuhle situaci řešit? Podle mě je to chyba
principu školy, protože tomu učiteli nedá prostor na tu přípravu a nedá prostor na to, aby mohl reagovat. Tudíž, když už se to stane, tak usmát se, řeknout, dobrý den, já se strašně omlouvám, mám tady na vás opravdu 2-3 minuty, takže mě řekněte podněty, co potřebujete a domluvíme si, že se setkáme příští týden v 5 večer na mítu, zavoláme si přes online, připojte se a já vám na všechno strašně rád odpovím. Ale teďka mám na vás jenom velmi krátký čas, řekněte mi teda, co vás trápí, co trápí vaše děti. A po 2-3 minutách řeknete, super, děkuju moc, já odcházím, já to musím vyřešit jinde, ale určitě se vám budu v nějaké době věnovat. No a po střídní zkusce říct tomu třídnímu učiteli, že to nebylo fér. Určitě. Tak bych to viděl já. Já si možná poslední ani ne tak dotaz, jako spíš, mně to přijde jak pohádka, to je strašně krásný. Dnes situace, krajská hygienická stanice vytrasovala třídu. To se mi už dostalo ani nepamatuju. Tak většinou třídy trasuju já. Podala škola informace, kdo do karantény ano, kdo ne a tak dále. Abychom informovali rodiče. Jeden rodič odmítl nechat dceru v karanténě, byl konfliktní. Dožadoval se písemného rozhodnutí krajské hygienické stanice s razítkem. Řešeno s vedením školy. No je to pravda, no jako karanténa, nebo hygiena posílá děti do karantény, tak ředitel by neměl. Že? Ne, velmi jednoduchá informace. To vás jako učitele nemusí zajímat, to není vaše práce. Milí rodiči, tohle je věc ředitele školy. Ředitel školy je odpovědný za organizaci školy, ne vy jako učitel. Vy jako učitel, přijde vám dítě, které má být v karanténě, přijde vám do školy. Co bych udělal? Toto dítě bych umístil do izolační místnosti, požádal nejbližšího kolegu, aby nad ním konal pedagogický dohled a šel informovat ředitele školy, že máte dítě a že žádáte, aby to vyřešil a vy jdete učit. Tak paní kolegyně napsala, že trasovala jsem já, takže je to v pořádku. Dobrý. Jo? Je to spravedlivý. Takže opravdu tohle. A druhá záležitost, když tomu ad absurdum ano, de jure musí být vydáno v KHS právní rozhodnutí, jinak ředitel školy neposílá do karantény, jenom přeposílává e-mail, pak jde SMSka od KHS, ale jedna z cest, která na to je opravdu, tak takovéhle dítě umístíte do izolační místnosti, necháte nad ním pedagogický dohled, bohužel to stojí školu peníze, a dáte mu samostudium. A uvidíme, jak dlouho bude bavit chodit dítě do školy, když bude sedět v malém kabinetu a bude číst učebnici. Ale opravdu to není věc učitele, to je věc vedení školy. Tak a ještě teda v rychlosti jenom. Jakým směrem byste doporučil vést konverzaci s ambiciozním rodičem, který vám donese certifikát, že má dítě nadprůměrné IQ a dožaduje se individuálního přístupu? Musí to mít poradné. Výborně, přesně. Usmát se, že vy ho máte taky, to teďka úmyslně přeháním. Prosím vás, mimořádně nadané dítě má právo na individuální vzdělávací plán a další v okamžiku, kdy je to v doporučení z pedagogicko-psychologické poradny. To znamená říct, výborně, já jsem strašně rád, že vaše dítě je takhle inteligentní. Já mu určitě budu dávat některé úkoly navíc, ale jestliže chcete, aby vaše děcko bylo rozvíjeno naší školou ještě víc, tak prosím, běžte do pedagogicko-psychologické poradny, tady máte kontakt, tam provede se pedagogická diagnostika a co oni nám napíší nějaké doporučení, jak bychom s vaším dítětem měli pracovat. My teďka něco málo určitě zvládneme. Rádi jsou olympiády, je to nedaný matematik, super, tady je matematická olympiáda, náboj, brloh, další soutěže, tak ať v něm pracuje, to úžasné, češtinářská olympiáda, je to o tom. Ale aby jsme mohli jako škola něco dělat systémově, potřebujeme vaši pomoc. Tak odmítají do poradny a požaduje plán pedagogické podpory pro první stupeň, které může udělat škola i bez PP. Ano, nastavíme podpůrná opatření prvního stupně, o nich rozhoduje škola, škola nastaví taková podpůrná opatření, která uzná za vhodné. Milí rodiči, nelíbí se vám podpůrná opatření, nesouhlasíte s plánem pedagogické podpory, v pohodě, běžte do pedagogicko-psychologické poradny, kde vám doporučí další. Tak a opravdu už poslední dva příspěvky. Někteří rodiče, jejich žáci chybí, chtějí, abych jim posílala, co jsme probrali. To jsme tady řešili dneska. Měla bych to dělat nebo počkat, až dítě přijde do školy, pak říct, co vše jsme probrali. No pokud jich je více jak půlka, musíte pokud to jsou jenom jednotlivci, je to na vás. Ale zase není takový zase problém. V souladu s kolegama, že jo? Není takový problém, jestliže na druhém stupni se používají classroomy, týmy, přesně máte ten pracovní list v elektronické podobě.
čuknout ho do classroomu. A hlavně pak máte argument na to děcko, když přijde a nic neumí. Prostě, ale já tady jste mě, výborně, chceš konzultaci, tak přines ty pracovní listy, co jsi měl v classroomu umístěný a pojďme se nad nima bavit. Jo, to se teďka se to rozjelo. Co dělat s rodičem, který nevidí problémy dítěte a my se jen snažíme povídat. Pomoct? Donutit, aby šel do poradny. No, co dělat s rodičem, nevidí problémy? S tím rodičem komunikovat, zkusit najít situaci, kde on ten problém v úvozovkách uvidí a nechat si pomoct třeba i externistou, nabídnout pomoc. Občas se mi vyplácí, když něco vyplyne třeba dlouhodobě z nějakého preventivního programu, který u nás vede externista, tak třeba jde to použít, že třeba za půl roku, že i ta situace byla. Prostě mluvit s tím rodičem, mluvit a zkusit všechno, ale nikdy neříct rodiči, že dítě má problém, že rodič má problém. Ne, dítě má starost. Z našeho pohledu se dítě trápí, pojďme mu pomoct. Všechno to hnát ty diskuze na tom, já chci pomoct vašemu dítěti, pojďme mu společně pomoci. Udělejme to, aby to bylo pro něj lepší. Tak řekli jsme maximálně 60 minut, ještě máme poslední minutu, opravdu poslední. Mám pátou třídu 23 dětí, na třídní schůzky se dostaví maximálně 9 rodičů. Jakým způsobem namotivovat, donutit rodiče dostavit se na třídní schůzky? Většinou se samozřejmě dostaví rodiče dětí, se kterými nemáte moc co řešit, jejich děti fungují a není žádný problém. No k tomu jsme měli vlastně poslední webinář s Věrkou, s kolegyní. Jestli chceš tomu něco říct, nebo můžeme kolegyni klidně poprosit, ať mi třeba napíše e-mail a já jí k tomu přepošlu nějaké informace. Ideální. Napište mi e-mail přímo panu Deborovi Skalovi. Já jenom jedna věc, nám se vyplatily onlineové střídní schůzky, protože ty mají větší účast než prezenční. Pro ty rodiče to bylo příjemnější, protože nemuseli vytáhnout paty z domu. Tak, vážení přátelé, těch dotazů nakonec rozbíjelo se mnoho, jestli jsme nějaký neodpověděli. Napište na ten e-mail konec konců. Napsal jsem teď do chatu e-mail na mě, napište, kdo máte ještě dotaz, já to přepošlu kolegům, oni vám odpoví. Tak, já napsal sebe taky. Taky, no tak ideální. My tenhle jsme měli a na závěr, prosím vás, jsme pro vás připravili s Liborem takový malý v úvozovkách dárek. Ten samotný dárek je, že jsme zkusili sepsat nějaká pravidla jednání v náročných situacích s rodičem. Prosím, ne všechno se dá použít ve všech situacích. Berte to jenom jako nějakou... i nějakou inspiraci, možnost. Jsou tam věci, které jsme tady říkali v konkrétních situacích, v teoretických situacích. Prostě jsou tam různé drobnosti. Třeba to někomu k něčemu bude. Ani zhoršího, než se na to kouknete a řeknete vlastně, hele, teď já vlastně tohle dělám. Ideální stav, že? Ideální stav. Monika Brodská dala záznam na webinář z toho, na téma třídní schůzky, který proběhl. No a co nás čeká v projektu si podále? Co vám nabídneme z pohledu začínajícího učitele, jako vám? Máme tady další webinář, který bude 31. ledna a ten se bude týkat stylově hodnocení a možná zabrousím je do nějakého sebehodnocení, to znamená, kdybyste chtěli poslouchat hodinu, strávit nad tématem hodnocení žáků, sebehodnocení a tak dále, budete vítáni. A druhá věc, kterou vám chceme nabídnout, a to v rámci projektu SIPO máte také šanci si přihlásit o takzvanou konzultaci. Co to znamená? Znamená to, že vy jako začínající učitel, uvádějící učitel, vedení školy, můžete požádat naši klíčovou aktivitu začínající učitele, že chcete konzultaci na konkrétní téma. A my vám dodáme jednoho člověka, který s vámi hodinu bude tuto situaci řešit, můžeme buď prezenčně, ale v dnešní době asi pojedeme onlineově a najednou vám můžeme radit ve vaší konkrétní situaci. Možná ne radit a ukázat. Kdo by měl o tuto konzultace zájem, paní Brodská tam dala odkaz na projekt SIPO a podpora KAZU a v tu chvíli, prosím vás, napište, zaregistrujte se, spojíme se a máme šanci řešit přesně konkrétní situace na vaší škole. Takže vážení přátelé, já vám děkuji, že jsme tady s vámi, že jsem tady já s vámi mohl být, protože tohle bylo za mě strašně příjemné. Hrozně moc děkuji za ty dotazy a prosím vás na závěr o jednu věc. Zůstaňte učit. Buďte učitelé. Není lepší práce, než být učitel. Nenechte se otrávit a učte.
A kdybyste třeba někdo byl nespokojený ve své škole, tak ten e-mail můžete. Ne, opravdu vážně. Bylo to příjemné, bylo to fajn, otázky byly zajímavé. Já vám děkuju a těším se třeba někdy na příště. Mějte se krásně, hezký večer. Naschledanou. Naschledanou.